Vyšší Brod je nejen městem s dlouhou a bohatou historií, které se může chlubit kulturními památkami, ale také městem umění. A to zejména umění výtvarného, které má v galerii v prostorách staré radnice své místo a chladnější podzimní počasí přímo vybízí zajít se zahřát pohledem na umělecká díla. V sobotu 7. října jsme byli svědky druhé vernisáže v tomto roce mladé vyšebrodské umělkyně Hanky Čivrné. Hanku si pamatuju jako mladou žačku, která prezentovala své práce v knihovně, později i práce v rámci základní umělecké školy a dnes jsme mohli zhlédnout průřez její práce napříč středoškolskými léty a je to úžasná věc. Hana Čivrná je absolventkou střední umělecko-průmyslové školy svaté Anežky České v Českém Krumlově v oboru malba. K malířskému umění má velmi silný vztah a přivedl ji k němu její tatínek již v útlém věku. V galerii ve Vyšším Brodě vystavuje tvorbu ze studentských let. Jsou to věci od roku třeba 2020 až do dneška, takže tam můžete vidět jak studie, tak nějaké moje vlastní věci. Třeba jako komiksy a takhle. Hana Čivrná je ve Vyšším Brodě doma a má k tomuto městu úzké vazby. Projevuje se to i v její tvorbě. Ostatně snad téměř každý umělec rád vystavuje tam, kde prožíval své dětství. Tak jsem moc ráda, že tady můžu vystavovat, protože v tomhle městě žiju od malička a je jakoby celé to město jako takovou velkou inspirací pro mě. Tvorba Hany Čivrné poskytuje velmi zajímavý vhled do umělcovy duše a nabízí pohled na svět jejíma očima, a to také z různě odlišně emočně laděných úhlů. Já tvořím právě hodně jako impulzivně a dost často taky v afektu, takže se můžete setkat s takovýma prvoplánovýma věcmama. Já dost jako pracuju s takovýma tématama společnosti a hlavně maluju věci jako ze svého osobního života. Město Vyšší Brod výstavy v galerii ve Staré radnici podporuje, zejména co se týká místních umělců. Výstavy se zde konají již několik let a jsou hojně navštěvovány. Já jsem neskutečně ráda, že tyto prostory jsou využívány k těmto účelům. Doufám, že i do budoucna budeme moci zhlédnout práce vyšebrodských umělců, a to jak mladší, tak i starší generace. Výstavu Hany Čivrné můžete navštívit až do 26. listopadu. Otevřeno je v galerii v historické radnici od pondělí do pátku vždy od 8 do 16 hodin. Ve Vyšším Brodě v ulici Pohraniční stráže měla být opravena střecha bytového domu. Rekonstruována měla být v letošním roce, to se ale kvůli vážným komplikacím nepodařilo. Bohužel tady vysoutěžená firma, která měla za úkol tuto rekonstrukci provést, úplně nefungovala podle našich představ a nefungovala podle představ asi vůbec nikoho, ani technického dozoru investora. Musím říct, že to bylo pro nás velké zklamání a v tuhletu chvíli to dopadlo tak, že po dohodě s investorem jsme odstoupili od smlouvy a budeme na příští rok vybírat na základě výběrového řízení nového dodavatele. Částka, za kterou měla firma odvést svou práci, byla vysoutěžena v hodnotě okolo 5 milionů korun a ze strany města nic nebránilo rekonstrukci započít. Firma, která staví a rekonstruuje domy po celé republice, se však potýkala s různými problémy. Firma měla velký problém vůbec si sehnat lidský zdroj na to, aby ta oprava byla pro ně úspěšně provedena. Za nás úplně tomu nerozumíme, cena byla vysoutěžena na základě projektové dokumentace. To, že prostě jim nedorazily kapacity, bohužel to my jsme úplně ovlivnit nemohli. Bytový dům, kterého se rekonstrukce střechy týká, je obyvatelný, i když nepříjemnosti s rozbitou střechou jsou nekomfortní. Proto měla být rekonstrukce hotova letos. Město již přistupuje k prvním krokům řešení. Výběrové řízení, které budeme vypisovat po dohodě s kolegyní místostarostkou Romanovou Ředníku, budeme vypisovat v rámci firmy, která nám toto bude zajišťovat. Budou tam pravděpodobně přísnější podmínky pro to, aby ta rekonstrukce jako taková proběhla. To znamená přísnější podmínky v rámci výběrového řízení.
Je pochopitelné, že odklad rekonstrukce střechy obyvatele bytového domu nepotěšil, nicméně město se snaží celou situaci vyřešit co nejdříve a obyvatele i hned informovat. Nájemníci samozřejmě budou informováni o tom, co se stalo. My jsme to nedělali záměrně dříve, a to z toho důvodu, že jsme čekali na to, až právní kancelář společnosti EU Building víceméně zařídí podpisy této dohody, tak aby jsme víceméně všechno měli jasné a aby jsme informovali občany na základě nějakých relevantních dokumentů, které budeme mít u sebe. Od této chvíle, tedy od poloviny října, bude mít firma 30 dní na vyklizení staveniště a aby splnila další podmínky v rámci dohody, kterou firma s městem podepsala. Samozřejmě musím smutně konstatovat, že nás toto netěší a chtěl jsem se samozřejmě i obyvatelům toho bytového domu za město omluvit. Budeme dělat všechno pro to, aby ta situace se co nejdříve napravila a aby opravu toho bytového domu dělala firma, která bude schopná svým závazkům dostát. Město Vyšší Brod připravilo na pátek 13. října lampionový průvod spojený se stezkou odvahy. 1,5 kilometru dlouhý pochod z Lampiony návštěvníky zavedl k Vyšebrodskému klášteru, odkud se pak vydali na strašidelnou stezku. My jsme měli část jednodušší, kterou prošly všechny děti, a pak část pekelnou, která byla posledních asi 300 metrů, na které jsme vlastně měli jak pekelníky z Krampus skupiny z Vyššího Brodu, tak potom tady místní, jak to říct, no, byli tam od zombíků po masové vrahy. Měl jsem i informaci, že pro několik dětí to skončilo docela špatně, že museli měnit kalhoty na konci. Já doufám, že se to všem líbilo. Musím říct, že teda účast byla za mě docela překvapující. Jsem za to strašně rád, že se místní zúčastnili, že přišli. Na závěr na všechny čekal oheň, který zajistili místní hasiči. Děti si mohly opéct buřty a dospělí pochutnat na čepovaném pivu. Buřty, které se děti opékají, tak jsme zajistili pro všechny zdarma. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na organizaci, to znamená kompletně infocentru, hasičům, městské policii, prostě všem i účinkujícím dobrovolníkům, kteří tady byli. Myslím si, že ta akce se povedla. Lampionovým průvodem a stezkou odvahy kulturní podzim ve Vyšším Brodě zdaleka nekončí. Na 11. listopad je naplánovaná Krampus show v kempu pod Hrází, které se zúčastní kolem 200 Krampusů. Je to několik skupin z celé České republiky i Rakouska, takže určitě na co se těšit. A kdo se nebál teď, tak se určitě bude bát za měsíc. ZUŠ ve Vyšším Brodě potřebuje nové prostory. Nad záměrem přestěhovat ji do staré české školy, kde se vyučovalo od 20. let do roku 1990, město uvažovalo již delší dobu. V letošním roce nastaly podmínky příznivé pro vypracování nové studie a tedy město udělalo krok k tomu, aby budova staré české školy opět měla využití. V současné době je tato budova prázdná, a to poté, co se z ní odstěhovalo několik oddělení městského úřadu, jako byl sociální odbor, odbor vedlejšího hospodářství, odbor správy městských lesů a jako poslední se víceméně stěhovalo letošní rok oddělení městské policie. Nejprve budova musí projít rekonstrukcí. Provedené sondy zjistily, že statika domu je v pořádku. Neplatí to však pro původní využití, které měla tato budova mít. V minulosti byl záměr, že by se městská knihovna Vyššího Brodu měla přestěhovat do prvního patra této budovy. Ze statických důvodů to neproběhlo. Regály plné knih by totiž na konstrukci budovy vyvinuly nadměrnou zátěž. Na druhou stranu proto, aby zde mohla sídlit základní umělecká škola, je ale statika domu vyhovující. Projekt je zatím ve fázi dokumentace. Projektová dokumentace se nachází ve fázi rozpracovanosti pro stavební povolení. V současné době zpracováváme už různé technické parametry, řešíme dílčí návrhy tak, aby projekt vyhověl všem požadavkům různých dotčených orgánů státní správy, všem různým zákonným požadavkům a normovým předpisům.
Rozpracováváme dál tu studii, řešíme dílčí věci s orgány památkové péče a tak dál. Těch požadavků je celá řada. Dnes chceme našim občanům představit tento objekt, aby si dokázali sami udělat obrázek, v jakém stavu ta budova je a že ta rekonstrukce bude náročná bez ohledu na to, jestli tady bude základní umělecká škola nebo ne. Ta budova sama, pokud uvidíte, není úplně v nejlepším stavu a myslím, že je čas na to, aby se dala do pořádku, aby jsme ji zachovali i pro ty budoucí roky. Pobočce základní umělecké školy ve Vyšším Brodě poslouží budova dobře, skýtá totiž jednu velkou výhodu, a to správné vnitřní uspořádání místností. Právě proto, že ta budova už sloužila škole, tak ty stavební zásahy do nosných konstrukcí nejsou tak velké, protože budova obsahuje učebny, přiměřené hygienické zázemí, přiměřené komunikační prostory. Co tady chybí? Chybí tady bezbariérový přístup, takže navrhujeme provázání jednotlivých podlaží novým výtahem, navrhujeme ze zadní strany přístup bezbariérovou rampou. Budova bude využita od sklepa až po půdu, kde vznikne kreslírna pro výtvarný obor. Ústřední prostor, kde se bude nacházet koncertní sál, bude víceúčelový. Bude sloužit i jako obřadní síň. Ode dne vzniku samostatného československého státu uběhlo již 105 let. U této příležitosti se letos konala komentovaná procházka naučnou stezkou Vyšší Brod od Radvanské brány až k nejjižnějšímu bodu České republiky. Dneska jsme se sešli, abychom si připomněli den vzniku československého státu, aby jsme si připomněli, proč je důležité si udržet svobodu, demokracii, proč bychom si měli připomínat naši nedávnou i dávnou minulost a že svoboda a demokracie není samozřejmostí. Dneska jsme se prošli z Radvanova až na nejjižnější bod. Všichni, kdo prochází touhletou stezkou, si mohli všimnout panelů, kde se připomínají osudy těch, kteří za svobodou odcházeli z československého státu za totalitního režimu, ale nedočkali se toho, aby se té svobody dožili, zemřeli na státních hranicích. My jsme se mohli spolu se zástupci Sdružení Paměť tuto minulost připomenout si osudy těchto lidí a zavzpomínat si na ně. Na svátek 28. října se zde sešli zejména obyvatelé Vyššího Brodu. My jsme vypravili vlastně autobus z Vyššího Brodu, vlastně jsme pozvali obyvatele zejména Vyššího Brodu, zajistili jsme dopravu, občerstvení vlastně sem na začátek stezky a zase zpátky do Vyššího Brodu, takže takový připomínka vlastně prvního výročí otevření té stezky, které bylo přesně před rokem. Byla zbudována hlavně jako informativní, je to památka vlastně obětem železné opony. Tak jsme si řekli, že tady se jako mlčí, tak jsme se dohodli, že opravdu uděláme tady stezku naučnou. To znamená, výběr jsme udělali těch jednotlivých lidí, kteří to viděli nebo prostě prošli tady tímto sítem. Ale myslím si, že je důležité, aby lidé toto věděli, aby si to pamatovali, aby nezapomněli. A to je pro mě taková důležitá věc. Já to říkám každý den, když se někde setkám ve škole s dětma, tají se, tak jim říkám, buďte opatrní, chraňte, pamatujte si a nezapomeňte. Za období mezi lety 1948 až 1989 ilegálně odešlo z československého státu asi 200 tisíc občanů. Těch, kteří utíkali přes hranice, bylo však mnohem více a mnoha z nich se to nepodařilo. Určitě bychom našim dětem a mladší generaci měli tyto okamžiky připomínat, i přesto, že si je nezažili. A to z toho důvodu, že jak jsem zmiňovala předtím, demokracie a svoboda není samozřejmostí. Vidíme to v dění ve světě, vidíme to v dění v blízkých zemích, jako je Ukrajina. A opravdu je nutné jim připomínat, že nebylo v minulosti samozřejmostí odjet kamkoliv jsme chtěli. Že nebylo samozřejmostí to, že jsme si mohli říct, co jsme chtěli. Že jsme si mohli nakoupit, co jsme chtěli. Což dneska je pro ně nepředstavitelné, ale měli by si i oni uvědomit, byť je to velice těžké, že tohle to třeba
v budoucnosti samozřejmostí být nemusí. Naopak naší povinností je všechno tohle to hájit, hlavně tu svobodu, kterou jsme kdysi neměli a dnes jí máme. Komentovaná procházka se zastaveními u informačních tabulí, které skvěle doplnily vzpomínky některých zúčastněných, byla završena pietním aktem u nejjižnějšího bodu České republiky. Já si myslím, že je to správné datum, že jsme uctili památku těch vlastně v úseku od Slavonic po tří stoličník, 30 lidí, kteří byli zabiti a popraveni, no já řeknu doslovně popraveni, protože elektrickým proudem zabiti, to byla poprava, zastřelení, byla to poprava. Bohužel nepodařilo se ty viníky potrestat. Doufejme, že aspoň symbolicky budou odsouzeni a potrestáni. Oni dneska už nežijí. Na státní hranici Československé republiky bylo při pokusu o útěk v letech 1952 až 1965 usmrceno proudem 88 osob a zastřelených mezi lety 1948 až 1989 bylo 174 osob. K uctění památky těch, kteří zemřeli na hranici jižních Čech a Rakouska, byl k památníku nejjižnějšího bodu slavnostně položen věnec a proneseny proslovy.